Koukněte, jde po té masce. Vidím záhyb jejího těla před svojí maskou, snaží se mi dostat k hlavě. Jeví známky toho, že mě chce spolknout. Je mi těsno. A má mě. Můžeš dýchat. Mlusné mi, Pole. To nevypadá dobře. Nevím, co se děje. Buďte v pohotovosti. Buďte napřímo, cítím, jak mě začíná polikat. Nikdo se ani nepohne. Nikdo nebude nic dělat. Asi mu jde po hlavě. Už mám mou hlavu, necítím ruce. Svírá mě hodně pevně. Mám potíže, moje ruka. Pole, jsi v pořádku? Musíte sem přijít. Dobrá, chci, abychom tam šli. Zkroutila mi ruku, asi ji zlomí. Jdeme tam. Končím, potřebuju pomoc. Běžte. Pojďte sem někdo. Bože, to je, už leze ven. Chytněte jí za hlavu, nedržíte jí hlavu. Mámí, drží mi za ocas, bacha, sundejte mu helmu. Nejdřív mu sundejte to brnění a helmu. Už je to dobré. Je ti dobře? Pěkně pevně se kolem tebe ovinula. Jestli dojdeš zpátky do stanu, ráda bych zjistila, jak vypadá tvoje srdeční.